super. Jo, no a žádný těch tak jako jednodušší. Ale dost pokročilejší, že jo, no, jsem četl. Na tom se dá koupit tak EPPčko, baterky do EPPčka. Tady je vůbec ale myslím si, že on už asi jako to tak nic nemá na to čas. Myslím, on má spoustu aktivit jiných, jo, prostě. Čá byl krásně. No, oni za nějaké 20, jo. Je na zemi. No, oni jsou letní. Honza Novák ho má hle sezónu, s ním odlítal. Tohle prostě Slávko je opinkový má. Akorát je problém s regulátorem, že všechny ty lacní jsou vyšetřené. No, no, no. No, to je fakt. Teda nakonec rozhodli, že mi pošlo úplně nový zapalování a že teda zhodli jako těsně před Vánocem a takže jsme se domluvili, že to je tam až opět, protože tady v lednu mi pošlo nový zapal. Oni se do něj dokážou podívat? No, v určitý roce si z toho stáhne věci a dám už ho testovat. Jo, že můžete jako přes počítač nějak. No, určitě to.